Fucking hola. Nice beat. Atención. Turbo op de turbo. Turbo op de turbo. Oh la la. Look out, here we go. Atrakce Autodrom tě čeká, Lagron za okamžik jízda. Máme tady konec jízdy, kdo má ta zakonce, než je to nejví, posledníme se mnou a jízda se jde. Pojďte se posledním můžeme startovat, hona u Víčera počíně. Ano, že tady máme hona u Víčera, nebudeme, protože se posledním, když jenom vás počkáme. Jenom a tady pojď, a jízda se jde. Oh,